Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po hodně dlouhý době banána. Jo. A mám, je tady, samozřejmě jsou tady Vánoce. Dali jsme si hezký kód, který je vlastně tady na začátku napsaný. Oh, nový mapy! Máme asi... Asi dvě nový mapy jsou, hele, vidíš? Ne, ta prostřední už je stará. Aha, tak banana mainer možná. Nevím, až tam budu, tak uvidím, už jsem to dlouho nehrála. Benda, ten ani neví, že tady jsou nějaký levely, jo. Jo, já jsem to úplně jsem hrála jenom ze začátku teda s těma levlama, ale jdem si to po dlouhý době zahrát samozřejmě. Nebyla to Halloweenová mapa? Ne, tahle ta už je tady taky stará. Říkám si, jestli nebyla na Halloween. Je to dost možný. Hustý. Je to dost možný. Už si moc nepamatuju, co tady všechno dělám. Kolečka, koiny si sbírám, dělám dort, dělám ten puzzle. Já mám dárek. Co s tím dárkem mám dělat? Nevím. Tady jsem našel další dárek. Tak to je asi něco novýho. Ten dárek můžeš sebrat. Nebo můžeš... No fakt, že jo? Tak to je asi něco novýho. Nevím, jako možná ten dárek musíme někam donést. Možný to je. Aaaa, banán! Vážně jsem vlezla přímo tam, kde je. Asi jo. Jinak, až budeš mít ten číselný kód, tak vím, kde to je. Jo, ten nemám. Já bych spíš ráda našla, kde je dort. Dort je prosím tě hned na začátku. Já jsem se... Jo, nahoře. Jo. Tak. Takže tam můžeš normálně najít a dá to tam. Viděla jsem toho banana, že byl dole přímo před těma dveřma z této místnosti, ale Maki... Já jsem tam večko byl taky u mě, no. Jsi tam udělala... Bum. Ne? Ne. Udělala jsem puzzle. Já jsem teďko dones jeden dort tam k tomu. Mhm. Nahoře teďko, pozor. Okej. Já právě mám taky dort a ráda bych... Jo, vidím. On se mě snaží dostat, ale nestíhá mě. Okej, tak já... Kdo tady furt klouže? Maki, ty jsi uklouzla. Já jsem uklouzla, já si ji vůbec nevšimla, že tam byla. Je nahoře, pozor. Jo, vím, že je nahoře. Maki uklouzla. Kde je ten dort? Nahoře, prosím tě, tam vzadu. Tam není. Tam jak máš schody, tak jako prostě za nima. Jako... Tam není. V jaký místnosti? Doleva, doprava? Nahoru a musíš jít dozadu. Ale vždyť jsem už byla vzadu. Makina je asi slepa. Tady není, tady je pak safe. Safe? Tady je pak safe. Počkej, já tam jdu k tobě. Jo, on je na druhé straně, ty jsi taky vocas. Musíš nahoru a dozadu. Tak jsem šla dozadu. Maki, utíkej, Maki, utíkej, Maki, utíkej, Maki, utíkej, Maki, utíká, Maki, utíká. Pora. Kdo zase uklouz? Já ne. Já taky ne. Já jsem utekla. Teda, teď už jsem uklouzla. On jde za mnou teďko. Ne, já jsem teďka uklouzla. Já jsem dones další banán. Jo, slyšela, viděla jsem ten dárek, já chci taky ten dárek. Já nevím, co s těma dárkama mě přijde, jako kdyby si, když si ten dárek jako vezmeš do ruky, když a utečeš. No. Takže se ti třeba přičte k něčemu možná, mě napadlo. Mám dárek, ne, nemám dárek. Protože ty s ním jako reálně dělat nic moc nemůžeš. Aha. A můžu mít i další věc v ruce? Ne. No tak to je pěkně debilní, pardon, ale... Já jsem dones další dort, ještě potřebuji dva. Jo, mám jeden. Takže už jenom jeden. Tady kluk se skrčil. Už jenom jeden a řekla bych, že bude dole někde ten dort. Já koukám nahoře. Já jsem teďka taky nahoře. A potřebujeme ještě prosím tě dva puzzle udělat, já vůbec reálně nevím jaký. To je podle mě jedno to kolečko. Ne, to už no, máme. Ne, to je ten dort a to je to ten kód. To jsou ty dva puzzle. Jo, a kód, ten... Ten... Jo, mám ho. 3, 2, 1. Ach já. Maki zase uklouzla. Hele, dort, tak já jdu nahoru. Jo. Já chci ten dárek, který jsem předtím našla. Yeah. Ale nevím, kam jsem ho dala. Dobrý. Tady jsem ho nechala. Já jdu nahoru. Můžeš mít dokonce i zabalený banán. Maki, utíkej! Hele, jedno máme a můžeme už escapenout a já rovnou hodím ještě tohleto. A... Utíkej, Maki. Já chci mít ten dárek. Já ten dárek mám. Já ne ještě. Vy se všichni utekli. Uvidíme. Já 20 koníků jsem dostala a... Já jsem uklouz.
Makině tam zvoní mobil. Něco, no. A jo. Řekla bych, že jako asi ten dárek jako nic, nebo nevím, kde bych ho i našla, jako měla najít, nebo tak. Aha. Vůbec. Já už mám jeden. No já mám taky jeden, ale nevím, kde ho jakože pak najdeš. Tada, jdu po něm. Tak dobrý, utek jsem. Krása, krása, a krása. A přidal se ti nebo ne? Vyhráli jsme, oh, nevím. Novej skin se mi odemknul. Ornament. Odemklo se ti něco? Já nevím, a kdy to zjistíš, že se mi něco odemklo? Automaticky se mi to tady teďko přičítá všechno. Mně nic? No já jsem dostal nějaký skin na banána, který se jmenuje 2020 Ornament. Jakože a je to taková v podstatě ozdoba na stromeček. Aha, tak to vůbec nemám. Mně se nic neukázalo. Možná, jestli to není tím, že já jsem Maki nebral dárek, ale já jsem bral... Jinak můžeme voutovat. Já no. jsem bral... Asi supermarket bych dal, nebo já nevím. No. Já jsem si vzal tam odtamtud právě ten zabalený banán. Zabalený banán? No, tam máš po zemi taky právě. Aha. Máš zabalený tak banán... Já jsem si vzala dárek. Zabalený banán do balícího papíru. Jo, aha. Takže to jestli je ono právě, tak okay. Třeba... Tak mi to napište do komentářů, co je dárek. Tenhle ten zabalený dárek. Právě, no to vůbec to by nevím. Mě zajímalo. Teďka ho samozřejmě určitě brát nebudu. Nebudu, protože... bych nemohla brát jako jiný věci samozřejmě, ale samozřejmě, co si vezmu, tak jsou koníky. Jo, ty já taky už beru a už mám jeden dort. Já mám taky jeden dort a... jdu asi směrem k banánovi. Jo. Nebo nevím, tady si udělám puzzle. Už mám druhý dort. Já nevím, kde je zase pak dort, já už si to nepamatuju, ha, ale to, udělám puzzle teďka. Úplně tam u začátku byl. Jo. Jo, banán dobrý. Je tady. Dobře, tak jo, už ho vidím, pecka už ho mám. Taky jsem dala jeden dortíček, plus 2 XP. Krása. Maki je šikovná. Maki je šikovná, dortík tady se sebrali dva, pecka. Puzzle tady se udělal, taky super. Je tak hezký, když ti pomáhají ty lidi. To teda. Jinak je docela vtipný, že tady v tom supermarketu máme modré banány. Jo. Na prodej. To je pravda. Já mám další dort. Jo, hele, mám ty čísla. Ty čísla je 544. Mhm. Ale nevím, kam se to má zadávat zatím. Nenašel jsem to. To nevadí. Hlavně je, že víme to číslo. Já zdrhám s dortem k dortu. A od banánu. Dobře. Já myslím, že je dostačující. Ne? S dortem k dortu. Tak jo, mám jeden dárek. Banánu. Jeden dárek jsem vzala. Jo, čísla tady je 544. Jo. Teďka je taková ta strašidelná hudba. Já to mám taky potichu. Potichu. Já to mám taky na jedničku. Doprčit, vidí mě banán. Já zdrhám. Je a mám taky ten ornament, ten jestli ho chceš potom. Já ho držím zatím v ruce, aby ho nikdo... Ne, já mám dárek. Já mám, jestli chceš ten zabalený banán. Ne, já chci dárek. A díky k ty bogo, já to nestihnu. On ti dostane? Já jsem se přímo za tebou a... Ne, dobrý, už nemám tak modrý kolečko. Fakt ho nechceš, já bych chtěl dárek. Ne, já chci dárek. No dobře, no. Já chci dárek, který mi asi nic nedá. O, dostala jsem level up. Jo, ale to nic, to není přes ten dárek. Hele, 20 coinů, tak z toho asi dostane. Jo, tak z toho možná dostaneš coiny. Já dostal 25. Z toho dostaneš 20 coinů asi. Je to možný. Ale nevím. Nevím, co tam. Nevadí, to nevadí. Počkáme, než tyhle ty dva utečou a my si dáme ještě jednu hru. Takže dám si vybrat další mapu. Samozřejmě, Vendo, buď vpravo, vlevo, nebo uprostřed. Vyber si. Typuju, že asi vlevo. Já bych tu kabinu chtěl. No, ale jenže všichni jdou tam. Bohužel. Dáme si poslední hru, tuhletu, to už je to vlastně jedna z prvních, bych asi řekla, takový ten... Začátek. Já tomu říkám labirint, ono to trošku je labirint, když se tam neorientujete, což já se neorientuju. A Venda, jo, je tady, už jsem si myslela, že jsi banán. Cože? No. Tady si už nepamatuju, kde je dort, dobrý, už ho mám. Já mám taky jeden, už dají dortíček. A je hned u jednoho východu. Ten dort. Jo. Už jsem dala 3 dorty. To je celkem dobrý, 4. Já hledám ten dort, jo tam? Ne. Kam to mám dát?
no, jsem tady kousek. Je to dole směrem, nevím, jak bych to jo, jako... Jo, těch dotů už tady je, no, už jen dva. Já tam dala tři. Tamhle vidím jeden, tak ještě bych mohl tam donést. Ale tady vidím puzzle. Tak to namačkáme. Namačkej to tam, Maki. Namačkáme kolečko, to je vždycky takové zdlouhavé, jak musíte mačkat. Ustu 6, ale koníček si vezmeme. Tady to prof... tady ještě jeden koníček, ten si vezmu taky je, moc ráda. Banán! Vendu chytám. Chytám? Nechytá. Já jsem že ti rozuměl, chytá že chytám. Banán. Ne, já nejsem banán. Jen aby. Kousnul mě. Jo, viděla jsem tě. Aaaa, proč se tam zrovna lezla? Já nevím. No to já taky nevím. Dobrý, Maki mu uteče. Maki utekla a utíká dál. Samozřejmě by se mi líbilo nějaký puzzle, tady si vždycky nepamatuju, kde jsou úplně jako všechny. To je takový na perci, myslím. Já ale jdu... tady kolečko někdo udělal, ještě nám chybí teda jedno kolečko. Tady byl poslední dort, co tak vím. Aha. Jenom vidím. Nevím kde. Kurňa, on jde zase za mnou! Mám dárek! Mám dárek! Pomoc! Hele, tady kolečko. Kde ten dort poslední? Ale čísla nevíš? Nevím. Dělám kolečko. Dobrý, máme kolečko. Ještě 3 minutky. Jo, nevím. Mám poslední dort. Oh, super. Jenom, teď musím zase jo, tady to, jsou. Počkej, tak tam dáme random. Tam lidi asi zkoušeli. Tam dáme 1, 2, 3, tak ne. Hodně časté třeba 3 šestky, ty jsou taky dost častý. Tak prej taky, ne? Teď teďko vidím, jak někoho sežral. Nevím vůbec, kot. To je špatné, bych řekla. A samozřejmě naštěstí, že jsem teďka utekla. Viděli jste tam vlevo toho banána? To by nebylo moc krásné. Já furt hledám a nic. Do háje. Ještě jedna minuta, to je hrozný. Nám chybí poslední ten, to je ten kód, ale nevím fakt, kde je. Já to hledám taky všude. Proč to je vždycky na zemi nebo na barelu a tak? To mě přijde až divný. Někde to bude. Většinou tady, nevím proč, ale vždycky mi přijde, že v této mapě to je strašně daleko od toho puzzlu. Jo. Nevím, asi se mi to zdá, ale fakt mi to tak vždycky přišlo. Nevím. 20 sekund. Jsem u konce a čekám. Já... S dárkem. Furt hledám a jako nemůžu nic najít. Najdi takže... si spíš ten... to, dárek? Dveře. Ne, dveře. Já bych spíš chtěl dárek. 5, 4, 3, 2, 1. A kdo uteče? Maki uteče. Srap. Ne. Maki utekla. A něco dostala. Co jsi dostala? 40 coinů. Jo, to za quest, že jsi... A 25 coinů jsem dostala, že jsem utekla. Super. Krása. Já jsem taky utek. Krása. OK. Já jsem level 3. Level 3, já jsem stále level 5, za chvilku jsem level 6. Myslím si, že bychom to mohli tady krásně ukončit, po delší době jsme si zahráli banána, takže tak. Napište mi do komentářů ohledně těch dárků, či zablanýho banána, co měl Venda, no. co kdo dostává za to. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.